Kluby Harley Davidson byly v minulosti původně zaměřeny na závodění a turistiku. Ten pražský, který slaví 90 let od svého založení, chce novou výstavou v Technickém muzeu ukázat vývoj od roku 1928 až po současnost. Ten motorkářský svět se teďka změnil a chtěli jsme, aby o tom Harley klubu bylo vidět, že to vlastně byl sportovní klub a že to nebylo dnešní, jako je ta MC scéna a takovýhle ty, co jsou ty různý šoty v televizi a že jsou to desperádi a takovýhle, že tohle je v podstatě, když se to řekne jako zjednodušeně, tak to jsou takový víceméně trampové na motorkách, jakoby. Kromě 14 nablízkaných kracavců, expozice taktéž představuje historii klubu a jeho sportovní úspěchy. Takže je tady vidět spoustu trofejí, které jsou vidět poprvé za celých 90 let Harley klubu. Jsou vidět pohromadě aspoň část, jako ten Harley klub jich získal těch trofejí kolem 200 z různých soutěží, některý pořádal sám, některý pořádal autoklub a jiný soutěže. Mezi nejcennější sběratelské modely patří motorka z roku 1928, která patřila druhému prezidentovi pražského klubu panu Karlu Kameníkovi. To byl jako bezejmenný jako motocykl, který se kdysi vyráběl, tak se pohybuje od 500 tisíc korun vejš, jako by cena. Ale tenhle ten motocykl, jakož má příběh, má konkrétního majitele, je to motocykl, který on si i takhle upravil, tak ta cena je vlastně nevyčíslitelná, jako ta jde do milionů. Jedním z novějších strojů je bílý Harley Davidson z roku 1994, který vlastně známý hudebník a příznivec klubu Petr Habka. Výstava klubu Harley Davidson je pro veřejnost otevřena do 28. října tohoto roku.